Vítam vás pri našom ďalšom podcaste, zdraví vás Úderná dvojica Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. No a dnes pôjdeme futbalovo, nefutbalovo, alebo ako to nazvať, netuším. Tak nejak no. Asi tak nejako, každopádne máme tu otázky od vás, ktoré sa netýkajú futbalu, sú také o nás, aj keď začíname, dá sa povedať, že o futbale a o našich kanáloch, o tomto kanále a takto no. To bolo hezky. Jo. No, hele, otázku, respektive. To, ta, no. To první ani není otázka, to je spíš důvod, proč jsme vůbec ten podcast jako udělali. A bavili jsme se ještě před tím podcastem, že pokud byste chtěli takovýhle podcasty třeba jednou za dva, za tři měsíce, tak to klidně napište do komentářů. Jestli by vás něco takového bavilo, anebo jestli chcete jenom čistě jako fotbalové věci. Protože mohlo by to být fajn jednou. My jsme to dělali naposledy na Vánoce, to už je 7 měsíců, to je krát, to je více jak půl roku, OK. Takže kdybyste občas chtěli něco takového, tak asi to jako není problém. A začínáme vlastně, to není otázka úplně, ale na úvod jsme chtěli vysvětlit, proč už nejsou klasický videa, ale proč už chodí na fotbal netradičně vlastně jenom podcasty, protože to se hodně opakuje pod vlastně všema videema. Nebo pod většinou videí. A to jsme ještě nevyjasnili? Hele, asi někde jsme to říkali, ale ono to bylo, já proto to říkám hned teďka na začátku videa, víš, že prostě ono to, my jsme to vyjasňovali třeba asi ve třech podcastech, ale bylo to třeba někdy v polovině, na konci, ve čtvrtině a tak, ale že to bylo v různých částech těch podcastů. Ale právě já to hledám jak do názvu, a zároveň to bude i úplně na začátku, takže prostě když se někdo na to bude ptát, tak budu rád i vy v komentářích, když se někdo bude ptát, proč už jsou jenom podcasty, když jenom vezmete tohle video, skopírujete ho tam a pošlete ho tomu, kdo se ptá. Jenom mu to pošlete, on to bude mít na začátku tohohle podcastu a bude to tam mít vysvětlený. Šikovný. Moc šikovný. No Vilko, pověz nám, proč už jsou jenom podcasty. Asi proto, že Lukáša nebavili písať 10 minutové videa. Yes. Ano. Asi preto. No, hele, jakoby primárně takhle. Ono už to bylo o tom, že my když jsme jakože začínali točit a tak, tak jsme se dívali navzájem jakoby na svoje videa. Na ty 10 minutové a nás to i zajímalo a tak. Ale já už jsem se, no jako třeba od Vánoc jsem se nepodíval na žádné video, víš co. Na to 10-minutový, které si třeba dělal. Protože my v době, kdy jsme začali dělat ty podcasty, tak tam jsme šli mnohem víc do hloubky, mnohem víc se to vysvětlilo a bylo to mnohem víc jako komplexní. A čím víc jsme dělali ty podcasty, tak tím víc mi ty 10-minutový videa přišly taky hrozně plytký. Že tam prostě dáš nějakou informaci, ale není vlastně pořádně do detailu vysvětlená. Nemáš tam žádnou opozici, která ti něco řekne, a ty to potom můžeš dál jako víc vysvětlit. Takže a zároveň ty žebříčky mě třeba jako absolutně jako nebavily, no. Že to je pro mě úplně, že to bylo to jakoby dělané hodně skrz to, že jako že lidi to chtěli, ale nebo i mělo to jakoby čísla, což vlastně dokazuje to, že to jako lidi chtěli. Ale mě osobně to jako nedával smysl, zatímco ty podcasty, já si i pouštím ty podcasty zpětně, ne všechny, ale spoustu z nich, já si to pustím při vaření a prostě poslouchám i naše podcasty, což myslím si, že tam se člověk dozví jako mnohonásobně víc a mnohonásobně víc reakcí, když někdo potká, tak ty podcasty jako mega chválí, že už jsou na tom některý lidi závislí, že už jsou zvyklí jako na ty podcasty. Protože tam ti toho člověk vysvětlí hrozně moc a máš vlastně nějakou hodinku a půl, kdy můžeš úplně vypnout a vlastně poslouchat jenom tohle, no. Mm-hmm. A veda se prostě, když se někdo ještě pýta, veda. Myslím si, že teraz ten podcast, co jsme natáčali o Hakimim, tam to bylo také, že prostě jsme to nějako, prostě jeden prestup Hakimiho, prostě pověř si pravý back prestupuje do Interu. Mm-hmm. A my sme šli asi 40 minút, lebo nejako sme to tak akože fakt dosť komplexne rozobrali, že prečo sa tak rozhodol, prečo sa tak nerozhodol, prečo sa tak mohol rozhodnúť a úplne sme to akože fakt za mňa podcast o Hakimim je šupa proste.
Přesně, no. A ten, a víš co, to je přestup Hakimiho, u kterého by si řekl, ty vole, nevím, jestli o něm vůbec udělám 10-minutový video. Ale díky tomu, fakt, ale já kdybych jsme dělali 10 minut, tak říkám, ty vole, mám u něm udělat to video, nemám, víš, že to takový, že úplně si nejsi jistý. Ale v momentě, kdy tam bylo fakt jako, hej, za mě tam jsme asi nevynechali jako nic. Že tam fakt byl snad každý úhel pohledu, co se mohlo jakoby stát, proč se ten přestup mohl stát. A tohle mě třeba extrémně baví, to je jakože, to je super, no. Hej no. Hakim byl vychytaný. A já jsem se těž bál prostě, že to bude, hovorím si, ty vole, o Hakim 15 min, jako, a to ještě bylo, kdyby tam byl ještě nějaký fanoušek Interu, povím si, OK. Ale vravím si, ty vole, iba s fanoušikom Reálu, o Hakimim. Na hodinu, bez šancov, 30 minút a budem akože mega šťastný. Nakoniec to bolo 40 minút a bolo to také, že OK, že stačí. Že, jo. Že to asi je hodne. Čiže tak, no. Takže asi primární jako důvod je tenhle. Ty videa nejsou podle mě v těch videích, v těch krátkých videích 10-minutových, nedostaneš prostě tu odpověď. Kterou můžeš dostat v tom celém podcastu. A chápu, že hlavně mladšímu publiku se to nelíbí. Prostě mladší děcka dneska nejsou zvyklí. Hlavně nevydrží držet pozornost trošku delší dobu. Což je vlastně i důvod toho, že oni se naopak vyžadou ty větší videa. A potom je i přirozený, že ty views klesly, ale mě upřímně je úplně jedno, jestli na to kouká 6000 nebo 20. V momentě, kdy děláme ty podcasty, tak já jsem mnohem radši za 6 tisíc na podcastu, než za 20 tisíc na nějakým žebříčku nebo něčím podobným. Protože už jenom podle toho watch timeu je vidět, že spoustu lidí ten podcast vypne v prvních minutě až dvou. Což jsou lidi, kteří... Ale že to má prostě 2 hodiny. Mhm. A lidi právě ještě pomalinku se totiž zvykají, že u nás nejsou jenom že u nás ví, že čekají, že třeba jsou jako ještě videa, že budou nebo něco takového. Ale v momentě, kdy si u nás lidi zvyknou, že jsou jenom podcasty, tak u nás kdo překlene tu 1-2 minuty, potom překlene prvních 5 minut, tak kdo překlene prvních 5 minut, tak zpravidla se kouká úplně až do konce a čekují to lidi jako celý. Mm-hmm. Že je fakt jako úplně minimální procento jako lidí, kteří to třeba přeskakujou, nebo který. To třeba vypnou v půlce nebo něco takového, že to se fakt stává jako totálně minimálně podle těch statistik, kde tam vlastně ukazuješ nějaký procenta. Samozřejmě nějaký lidi to určitě budou, ono, když z těch, nevím kolik to sleduje, 8000 většinou vidí podcast. Tak teda spěrný to málo, myslím, vyše už 11 tam je. Jo, ale to je takový, jako, že to má víc než všechny ostatní, ale taky průměr nějakých 7-8 tisíc ten tak podcast má. A... OK, když to třeba 200 lidí nějak přeskakuje, tak to se nám v tom grafu ani nezobrazí, že to hrozně malý procento. Mm. Nebo zobrazí, ale jakoby neukazuje se to nějak nahoru dolů, no. Ale jakože drtivá většina to prostě kouká od začátku do konce. A to je asi to, i čeho bychom chtěli docílit, že postupně si lidi zvyknou, že prostě na ty videa už klikat, na ty naše videa už nebudou klikat ty lidi, kteří nechtějí poslouchat celý podcasty. Asi tak. Už si na to prostě zvyknou. A jak jsme říkali, neděláme to vlastně prakticky pro žádný finance. A i proto, že takhle, jinak to řeknu, kdyby jsme za ty 10-minutový videa vydělali 50 tisíc měsíčně, tak je děláme doteď. To je asi jako jasný, ale ty podcasty jsou fakt takový, že já to beru jako volný čas, kdy si jdu prostě pokecat s kámošema o fotbale. Stejně jako my bychom si tak jako tak volali o těch věcech. Mm. Víš, že by byl přestup Hakimiho a já říkám, ty pičo, jdu ti zavolat, jdem o tom pokecat. Víš co, stejně bychom si volali. Jo. Takže takhle to jenom házíme jako na kameru a dáváme tomu jako nějakou trošku strukturu. Asi tak. Takže a vlastně to i odpověď na to, jestli budou na fotbal netradičně ještě videa, už nebudou žádný. Už budou jenom podcasty, nic jiného už tam nebude. Nikdy, ani do budoucna. Čímž se vlastně přesouváme na to, že Vilko začal dělat svoje videa, tak mu dejte odběr, má v popisku odkaz. No, mám v popisku odkaz? Nemáš, ale teď už tam bude. Neboj, nezabudnu. Ne, dáme to, hodím ho tam, nezapomenu na to, neboj. No a vysvětli, co teda děláš ty na tvůj osobní účet, proč to děláš a tak nějak asi všechno, co k tomu chceš říct. Tak mě ty videa písat popravdě jakože bavilo. A je to taká
moja akože srdcovka písať, ja som si niekto predstavil, že teraz nebudem niečo písať, keď proste píšem už 4 roky alebo koľko, tak som si povedal, že idem písať s tým, že veľa ľudí mi píše, prečo tak dávam na fotbal netradične, ja som to chcel urobiť tak, že trcky mohol som dávať na fotbal netradične, proste Lukáš mi povedal, že môžem, na druhú stranu ja som si to chcel urobiť už tak akože, že toto som ja, tu je fotbal netradične, Práža má svoj účet a nechcel som to robiť teraz tak, že zrazu tam budem iba ja a Lukáš nie a Lukáš iba pri podcastoch a proste už mi to prišlo také, že nevhod a nejako som sa viac sústrediť na seba, že toto robím už ja, nie pod fotbal netradične, ale ja to bolo celé. A ako som povedal, že mňa tie videá písať bavilo, akurát to teraz nehrotím, že musím to na silu napísať na ty vole 15 minút alebo čo. Chytím nejakú myšlienku, napíšem to na 5 minút, na 6, je mi to jedno. Dokým viem, že niečo vysvetľujem a že je také, že dokým mi hlava ide a viem, že je tam všetko, čo som chcel dať, tak to stopnem, natočím to, všetko si striham ja a vydávam 2-3 videá do týždňa, proste krátke, ale o futbale aktuálne, hociaké. Čiže tak. Jo, hele, za mě super, jo, to už je i věc, kterou už jsem ti říkal jakože dřív, takže já jsem jenom rád, že jsi udělal ten osobák, s tím, že samozřejmě, jak jsi říkal, já jsem neměl problém, aby to zůstávalo, aby jsi klidně přidával jakože na fotbal netradičně, že mě to bylo nějak jedno, že uděláš si fotbal, nebo to s tou zůstane, že to bude přidávat tam, ale dává mi určitě taky větší smysl, abys to dělal právě jakoby na svůj YouTube, na svůj osobák a roste ti i Instagram teďka víc, ne? Jo, a potom aspoň je tak dobré, že tam sú už iba podcasty, nikto tam nečaká žiadne video odo mňa alebo od nikoho, proste tam sú už iba podcasty na tomto účte a nemieša sa to aspoň, ja sa nemiešam s nami dokopy ani nič, proste tak mi to príde lepšie a tak je to asi fajn. Jo. Yes, souhlasím a dává to smysl. Jo. A jaký máš plány s tím osobákem, nebo jak by si chtěl, jaký bys tam chtěl dělat jako content, tak nějak dlouhodobě? Nevím, tak aktuálně, keďže je prestupové období, tak jsem dával som tam Gnabryho, dával som tam Inter, potom ako podpísal Hakimiho, tak som dával, že ešte im vlastne chýba ľavý wingback, takže koho by mohli kúpiť, také proste videá. Nehovorím, že všetky tie videá, ktoré som natočil, by boli aj na fotbal netradične, pretože niekedy to proste by som to nenatiahol na 10 minút, ale napríklad teraz som robil Keep or Sell, keď vieš, čo to je, taká rubrika. No a to som to robil teraz na United, Keep or Sell a také všelijaké futbalové proste, mňa tie futbalové články proste bavia. OK. Tak jo. A máš tam něco, co bys chtěl jakoby nějaká, ne možná úplně na ten styl, na tenhle styl, ale jestli bys tam chtěl třeba do budoucna dělat nějakou novou rubriku, protože na to se podle mě lidi taky jako dostají v komentářích. Něco mám v hlavě, ale popravdě nezrealizujem to v tomto bytě, zrealizujem to až keď si najdem byt v Košiciach, kde se vlastně stěhujem v septembri. OK. A tam to už zrealizujem, ale tu je to momentálne bez šance. Čiže v septembri mám niečo v hlave a uvidím, ako to bude vyzerať. Ale mám to už tak, akože to by mohlo ísť. OK, a chceš to říci veřejne, nebo ne? Nebo to máme nechat uzavřený? Necháme to uzavřené ešte. OK, je také, co mají lidi na co tešiť. Jo. OK, chceš tomu ešte něco dodat, nebo všechno? Nič, hoďte subscribe. Hoďte subscribe, Vilko TV. Takže tak, hele, a já na svůj osobák, tak to asi víte všichni, že mám osobák. A natáčím tam různé prostě věci, vtipný, píčovinky, a potom fotbalové věci a tak dále. A teďka tam chci více soustředit na to, abych tam točil jako víc fotbalového kontentu. Já osobně na ten svůj osobák. Takže kdyby nebyla ta podělaná korona, tak už mám asi 4 vlogy ze zahraničí. A mě osobně co nejvíc baví, tak jsou vlogy. Jezdit po těch místech, potkávat se i s těma hráčema, podívat se na různý místa a z toho to nějak jako dokumentovat, že i celkově mě baví jako hodně cestovat. Takže v momentě, kdy se bude moc chodit na fotbal, tak já jakože budu hodně vydávat z těch stadionů, vlogy a tyhle srandy. A plus chci určitě víc teďka, jak je léto, tak točit určitě ze hřiště, případně takhle nějak asi komplexně bych to zhodnotil, takže víc fotbalového kontentu. Samozřejmě tam budu přidávat i jako částečně nefotbalový content, prostě nějaký věci, co mě jakoby napadnou. A tak, jak už mě znáte, prostě primárně se u toho chci bavit, to je asi jako největší cíl, aby, nebo největší jeho cíl, aby mě to bavilo. A
abych tam prostě dával sebe, takže když tam budu chtít dát, já nevím, vaření, tak tam dám vaření, když fotbal, tak fotbal. Ale primárně to bude zase zpátky trošku víc jako o fotbale. A tak, když se něco povede, tak možná už za 2 týdny bude první fotbalový vlog, ale znáte to, karanténa, takže uvidíme, jestli se tam dostanu, ale je tam nějaká little chance, že se dostanu na fotbal do 2 týdnů. Tak uvidíme. Takže u mě asi jednoduše řečeno vlogy, fotbalový content a víc se tam potkávat jakoby s fotbalistama a případně točit i challenge přímo s těma fotbalistama. Protože to tady vlastně vůbec jako nikdo nedělá a myslím si, že mě to jako dost chybí. A v zahraničí to tak nějak někdo dělá, ale ne úplně takovým stylem, jakým bych si já přál. Takže asi tak. A hele, ještě tam bylo velko otázky na jakoby reakce na účet toho druhého, nebo co si myslíme o účtu toho druhého. Tak můžeš teďka ty na můj účet a pak já půjdu já na tvůj účet, ať mluvíš teďka zase ty, nemám monolog. Tak já to povím tak jakože tak nějak všeobecně asi. A já jsem prostě člověk, který nie je nejako YouTube-ovo závislý, ani nejako. Proste ja keď si niečo pozerám na YouTube, tak je to buď niečo naučné, alebo nejaký dokument, to je celé. A ja proste vôbec celú scénu tých YouTuberov a tak nesledujem, absolútne. Niečo futbalové, áno, niečo z histórie, naučné, áno, nejaké zaujímavosti, fakty, vesmír, blablabla, to sú veci, čo ma fakt zaujímajú, to si pozriem, ale to je naučné. Ale ja som proste, ja neviem, koľko beží tak YouTube? Ja neviem, tak akože tak už 7 rokov, 8? Hodne dlho, no. Neviem, ja neviem, ale... Taká tá éra tých YouTuberov a takýchto vecí je, že natáčame a také veci. Neviem, dajme tomu 8 rokov, trepnem, možno viacej. Ja som proste za ten čas nevidel jedno video od, ja neviem, od Goga, Explo, alebo ako sa volá. Proste to je fakt vec, čo mňa absolútne nezaujíma, že... Tam, to sa robí. Ak je to niečo no, také jasný. Naučné a tak, to si proste pozriem. Čiže ja som z Pražova videa videl, myslím, iba niečo, čo sa týkalo nejakého futbalu. Bolo to, niekde si bol, alebo niečo, potom ako sme boli no, spolu jasný. Na Juventuse a tak. Iba tieto veci. Ja ostatné veci, ja. Ale nielen Pražové, proste vôbec ani čo natáčate s chlapcami a tak, mňa tieto veci fakt akože nezaujímajú a proste ja to nesledujem. Čiže to je taký akože môj názor na to. Ale futbalové veci si akože pozriem aj také tie, čo pridáš sem tam, že futbal, niečo, to áno. No ale jasný. Ja inak celú túto scénu YouTube, nejaké sa spýtate na nejakého YouTubera, ja netuším. Ja poznám fakt tých známych, čo už sa možno vyskytli niekde v telke, alebo proste, že už sú tak známi, že proste to zachytí aj mňa. Ale inak toto ide úplne, úplne mimo mňa a mňa to proste, mne to nič nehovorí proste. Ak je to niečo naučné, zaujímavé, kanály ako, neviem, tie z toho megatrending alebo ako také tie naučné, kde sa niečo rozoberá, tak to si pozriem, ale inak táto scéna nie, vôbec. Yes, chápu. A tak to my sme sa o tom bavili, takže ja to jakoby viem. A co sa ja potom na z mojej strany, co se týče na Velkovo, hele, za mňa ty koncepty tých videí sú super, ja si vždycky podívam o čem jakoby to video je, nebo i teďka, jak vydával Vilko to nový, tak jsem spíš koukal jakoby na jaký témata dělá ty videa, ale jak už jsem říkal právě ono z toho pohledu, že už ani když jsme trávali na fotbal netradičně, tak jsem se jako nedíval ani na svoje, ani na Vilkovo videa, tak pro mě je to právě, že toho fotbalu, nebo takhle to jinak řeknu, když máme nějaký ty témy, tak vlastně všechny ty témy probíráme v podcastech. Úplně všechny. Takže pro mě už je potom zbytečný koukat se na to zkrácený video, kde je nějaký souhrn informací, které jsou třeba krátký, rychlý, zajímavý podle mě, protože Vilko prostě dělal i tady jakože super videa, takže věřím, že i ty na jeho osobáku jsou skvělý. Ale já osobně právě na to taky nekoukám, protože já si říkám, když je to téma, prakticky asi všechny témata jsme řešili už tady v podcastu. A pro mě tady v těch podcastech jsme to vyřešili víc do hloubky. Víc jsme to rozebrali a tam právě tyhle videa už jsou za mě, jsou cílený právě pro lidi, kteří nechtějí koukat na ty podcasty, nemají na to takovej čas, tak si kouknou krátký, rychlý video, kde dostanou, dejme tomu jenom ten klíčový souhrn těch hlavních informací.
A je to ještě tak doplním, že to je prostě premyslené. Na podcasty si veci nepremýšlám, idem z hlavy a tam si na to môžem trošku viac sadnúť, porozmýšľať na tou zostavou, nad tým hráčom, koho by mohli kúpiť, koho by nemohli kúpiť, aký post by mohli kúpiť, napríklad ten Inter, som fakt listoval tými hráčmi, že koho kúpiť. Ak by sa ma opýtal na podcaste, že koho kúpiť na ľavého wingbacka Interu, napadlo by ma Marcos Alonso ako prvý možno. A potom by to už bolo také, že fú, už neviem koho, a tak som si to fakt otvoril. Asi tri stránky, proste pozeral som si tých wingbackov, koho by mohli, kto je predajný, kto nie je predajný. A tak som to tam napísal, že je to tak fakt také premyslenejšie, že si na to sadnem a popremýšľam. Yes. Kdežto na podcaste ideme často proste z hlavy a... Prakticky vždycky, ako z hlavy. Jo, a proste niečo nenapadne. Tam to je také, že stručné, rýchle, ale je to premyslené. Není to také, že ty vole, povedz mi teraz, koho kúpiš na ľavého wingbacka. Ty vole, neviem, Alonza, vieš, a koniec. Čiže tak. Yes, dává smysl. A zase stejný to, co jakože říkal Velko, tak já nekoukám žádný jiný tyhle 10-minutový fotbalový videa. Jakože vůbec žádný. Já jsem dřív koukal. Dřív jsem koukal na Davea, koukal jsem na Tifo, jsem koukal. Takže tam jako by byly zajímavé věci, co mě zajímá. Ale já už teďka nekoukám na žádný tyhle fotbalový krátký videa, protože si zase, stejně jako u nás, já sám si pouštím jenom podcasty. Já nic jiného neposlouchám. Já si pustím si právě podcast a pouštím si zahraniční právě podcasty. O fotbale taky. Takže většinou právě, když vařím, tak prostě poslechnu si, oni to taky mývají, oni to mývají teda kratší, oni mývají třeba 40 minut většinou Tifo a jejich podcasty poslouchám asi nejvíc, takže můžu doporučit, pokud umíte anglicky, tak tam mají fakt jako zajímavé věci a často je to i o menších týmech, mají tam fakt podcast o Hull City třeba. Jo, a to jsou věci, to jsou týmy, které já vůbec nesledu, ale zajímá mě, co se tam děje. A radši, než abych se podíval na 10-minutový video, kde něco málo bude, tak si poslechnu podcast přímo s fanouškem Hullu. A to je za mě jakože strop, no. Takže z tohohle pohledu já i v zahraničí poslouchám, nebo i celkově na té YouTube scéně, zase, já se koukám na ty kratší videa, ale to se koukám na nějaký vlogy anebo něco, u čeho se pobavím. Tak na to koukám, ale co se týče jakoby fotbalových, jako těch, nebo takhle celkově těch informativních věcí, tak se mnohem radši kouknu na podcast, protože právě mě ty prostě kratší videa přijdou nedostatečně vysvětlený a proto se radši podívám na podcast, kde je to rozebraný z více úhlů, víc lidí na to dá svůj pohled a přijde mi to takový jako komplexnější víc. Takže tak. Asi máme takhle všechno na osobáky, ne? Asi jo. A já ještě k tomu chci dodat jedna věc, což asi nikdo neví, protože jsem to nikde moc neříkal. Nebo jako je tam 600 odběratelů, ale nikde jsem to moc neříkal. Tak jsem si udělal ještě účet na... takový zajímavosti, dejme tomu fakta o Elonu Muskovi, Steveu Jobsovi, takový ty věci, kde třeba žijou lidé, co byste neměli dělat v jiných zemích a tak. Pomáhá mi s tím právě Gabča, která nám pomáhá i s Rozkecánem vlastně, takže tímhle zdravím. A jmenuje se to, ten účet se jmenuje Top 10 každý den, hodím vám to taky do popisku. Nesmím taky zapomenout, takže velkou fučet a tenhle top ten hodím taky do popisku. S tím, že tam právě jsou videa, je to jako mimo fotbal, ale jsou to taky takový krátký 10-minutový zajímavosti, a ve který jsou jakože úplně úplně jako mimo fotbal, úplně mimo sport. A jsou tam fakt jako různý věci, že třeba poslední jídla nějakých lidí před smrtí, co si dávali, nebo a nejkurioznější věci, jak se třeba, že matka zabila děcka a takovéto věci, že spíš zajímavosti a potom jsou tam Elon Musk, Steve Jobs a takovýhle lidi, fakta jakoby o nich, no. Takže takovýhle a není to tak, že bych jakoby neměl čas na ty fotbalový a dělal tohle, ale je to tak, že mě s tím pomáhá vlastně Gabča a já jediný, co tam dělám, tak já namlouvám zvuk. Takže jinak s Gabčou to vlastně děláme tak, že ona píše ty videa a stříhá je potom a já tam vlastně namlouvám zvuk, takže to máme jakoby takhle vybalancovaný a takhle, takže koho zajímají takovýhle věci i jakože mimo fotbal a nějaký takovýhle zajímavosti, tak se můžete podívat i tam. Já jsem to vlastně ještě nikde nepromoval, protože já tam mám asi jenom 5 videí zatím, takže kdo budete chtít, můžete se tam určitě podívat, budu rád. Je tam zatím jenom nějakých 600 odběratelů, takže skoro nic. A postupně já to teďka už začnu i promovat, protože jsem chtěl vydat jenom nějaký první videa, abych potom
mohl to trošku napromovat a lidi, když se tam podívají, tak aby už tam fakt jako měli nějaký content. Takže tak. A teďka tam chodí videa každý den ve 4 odpoledne, no. Takže tak, takže kdo se nudí a chce mimo fotbalové věci, tak může tu. No. A můžeš první otázku, Vilko. Práža už mnohokrát spomínal, že by chcel v budúcnosti pracovať pri futbale. Predpokladám, že podobné ambície má aj Vilko. Trúfali by ste si na prácu futbalového manažera, aj keď ste nikdy profesionálne nehrávali? Alebo sa vidíte skôr niekde inde? Ďakujem za vašu prípadnú odpoveď. Smajlík. Mám odpovedať ja, alebo ty? Alebo ty si premýšľaš? No, však poď ty. Poď. Neviem, či ma momentálne zaujíma práca futbalového manažera. Niekde pri futbale pracovať asi áno, či manažer neviem. Ja na to momentálne asi neviem odpovedať. A trúfol by som si trúfol, neviem, že nie. Ale momentálne to vôbec nemám v hlave, aby som niekoho mal trénovať. Respektíve, keď áno, tak deti. Ja to mám úplne stejne momentálne. Oba sme na to hrozne mladí. To je v nejbližších 10 letech je to úplne akože otázka o ničem vlastne. Že dřív jak za 10 let je to podle mě jako nesmysl. Jo. Víš jak. No, jakoby jsme hrozně mladí na to, aby jsme trénovali jakoby dospělí. To je podle mě úplně nereálný momentálně. To je prostě nemožný. Dřív jak za 10-15 let je to prostě úplně jako nesmysl. Ale určitě mě to láká. Určitě mám v plánu si udělat trenérskou licenci, ale to vůbec neznamená, že budu trénovat za rok, za dva, za pět, ani za 10 asi jako. To je za mě všechno hrozně brzo, hrozně narychlo. Já nikam nespěchám, jsem prostě spokojený teďka, jsem furt mladej a nemám prostě jakoby kam spěchat. Ta trenéřina není něco, co můžete dělat prostě ve 20, jo? To je, nebo v mém případě v 25. To je prostě, jasně jsou případy, který to dělají, ale momentálně je to podle mě nereálný a dřív jak za 10 let jakože zbytečný. Co se týče toho, jestli bych si troufl, tak jo, ale určitě ne teďka. A celkově práce přímo ve fotbale, tak určitě, to už je tak, že my vlastně teďka jsme nějak s Vilkem už společně řešili, že bychom se chtěli starat o sociální sítě fotbalovým klubům, možná i nějakým hráčům, který budou chtít. Samozřejmě záleží, jak na to hráči budou mít finance, že jo? Ale myslím si, že tohle je třeba možná jedna z těch prvních cest, jak pomoct, nebo jak se vlastně zapojit do toho fotbalového světa trošku víc, tady v Čechách a na Slovensku, myslím. Pomoct těm klubům se sociálníma sítěma, který, neříkám, že jsou ve všech případech špatný, ale myslím si, že minimálně z našeho pohledu k tomu máme co říct. Jak jsme říkali, ani jeden nehrál profesionálně fotbal a stejně tady máme největší fotbalovou stránku v Čechách a na Slovensku, že jo. Takže asi jako nějaký smysl to má. A určitě tohle je možná, nebo ne možná, ale tohle je jedna z těch prvních cest, jak se dostat přímo k těm fotbalovým klubům, do těch klubů. A potom ono, hele, já to všechno beru přirozeně. Já to právě beru tak, že děláme fotbal a ono postupně se to k tobě nějak dostane. A ty věci už přijdou přirozeně. Já to nemám tak, že bych něco konkrétně plánoval, že bych prostě v 38 chtěl trénovat. Tak není. To je tak, že prostě přirozeně, co se stane, to se stane a ono nějakým způsobem k tomu dojdeš. Samozřejmě musíš jít, tvoje kroky musí jít tomu naproti. A v ten moment, proč ne? Proč? Jakože určitě se ničemu jako nebráním a naopak bych byl jako jedině rád. Ale pomalu, postupně. A aby to dávalo smysl. Jo. Takže tak. A co k tomu ještě můžu jako dodat? No, tak to není, nevím, to asi není braní úplně jako fotbal, ale nevím, jak to máš ty, ale třeba můj jako jeden z prvních cílů je dostat se jakoby do té televize. Jak jsem byl v tom ČTčku, tak ať už to bude O2 nebo Digi, tak to je asi jedna jako z prvních věcí, kterou beru jako takovej milník. Že to by bylo jako hodně fajn. Nevím, jak to, jak no, na to fajn. Třeba koukáš ty. Jak na tohle koukáš třeba ty? Do televize. Mhm. Akože jako host, alebo něco pravidelnějšího? To je už na to, jak to jako přebereš, jakože, nevím, jakože asi, takhle dejme tomu prostě, jak máš studio, jak Digi, tak O2, tak prostě tam máš hosty, který se tak nějak jakože střídají, ale vlastně všichni jsou jako pravidelní, jenom se střídají pořád. Jo.
Jo, to by pravidelně střídavý. Jo, proč ne? Taky zaciklený. Nemám s tím problém asi už. Jo. A pro mě jakože osobně je to asi jakože jeden z těch cílů, co bych určitě rád. A až to přijde, tak to přijde. Když někdo bude chtít, budem asi oba dva jakože určitě rádi. Další otázka, dali byste proti sobě jednou fotbalovou challenge? Rád bych viděl, jak Vilko rozdrtí prážu. Tak viděli bys mi, jak mě rozdrtíš? Nebo uvidíme to? Já nevím. Fotbal už nehrávám skoro vůbec, absolutně. Chodíš si kopat nebo vůbec? Strašně málo. Já jsem za poslední 2 roky poriadně ani fotbal nehrál. Ještě na středně jsme drtili každý den, to prostě... To by ste neverili, proste ľudia šli po škole niekde do barov alebo nejaké kávy, blbosti, proste my sme boli partia od 8 do nejakých 12 chlapcov, ktorí sme každý deň do maturitného ročníka po škole drtili futbal. Ale vážne, každý boží deň, zima, leto, je to jedno, proste hral sa futbal. Ale ako sme prišli na výšku, partia sa rozbila, už to také nebolo, sem tam nejaké teleske, keď sme mali, tak sme dali futbal, ale to bolo proste 1-2 semestre a koniec a odtedy nejako futbal. Jednak už ho nemám s kým hrávať a to je asi také asi najpodstatnejšie, že ja by som si aj šiel zahrať, aj ma chlapci volali, nakoniec to padlo a proste nemám tu nejakú takú partiu kamarátov v mojom veku, ktorí by proste chodili hrávať a bolo by to také, že v pohodové. Ja mám rád, keď je to také akože trošku, že ten futbal nie je taký ležerný, že je to trochu také vyhrotené, ale stále to musí byť také proste, že je to také pohodkové, kamarátske, že aj keď to skončí, že proste sme kamaráti, všetko a pohodička, sranda, zahrali sme si hoďku a pola, je to fajn. Yes. Bol som párkrát hrať s mojim otcom, otcom má vlastne po 50-ke, ale stále hraje akože aktívne, poviem to, oni to volajú, že starý páni futbal, ale tam ma to s nimi absolútne nebaví, oni to moc prežívajú a proste sú naskilovaní a ubehajú ťa, aj keď majú toľko rokov, ako majú. Ubehajú ťa? Kámo, ubehajú ťa. Kámo, oni ak to mastia proste každý tento, tak ubehajú ťa. Okay. A ja keď som nemal fakt kondíciu, že proste ten čas, keď som chodil s nimi hrať párkrát, tak som fakt nemal kondíciu. A oni to tak vedia v hlave, akože tak trochu sa ukorigovať, vieš a tak. A bol to masaker, ale jednak ma to aj nebavilo, ja som tam proste nemal kamarátov a bolo také o ničom, čiže toto nie. A momentálne fakt nemám s kým, že sem tam by som si chcel zahrať, ale nemám nejakú partiu, že tak ideme hrať dneska tam a tam a tam, že hýbaj, no toho nemám. Čiže nemyslím si, že by som ťa nejako rozdrtil, samozrejme kopnú lopty ešte viem, to som nezabudol, ale keď raz vypadne z nejakej praxe na nejaký dlhý čas, tak ti sa do toho musíš trošku dostať. Hele, ja to mám tak, že ja když som bol v Praze, tak som chodil hrát jako určite víc pravidelnejc. A teďka, jak som sa přestěhoval zpátky teďka do Brna, tak to nebylo úplne takové, že ja som neměl na to práve ani moc čas, protože sme začali točiť veci, fakt jako my sme furt točili. Každý den sme něco dělali, takže na to nebyl tolik čas. Teďka už se to tak jako ustálilo, že už víme, co máme kdo dělat, takže je toho času jako mnohem víc. A ja chodím hrát relativně pravidelně, jednou do týdne, dvakrát, ale... To už je dost, když vás do týdne, to ti úplně stačí, podle mě. No jasný, no, ale je to právě takový, že je hrozně složitý se domluvit s nějakýma lidmi. Já bych ideálně chodil každý druhý den. Každý den bych na to neměl čas, ale každý druhý den bych fakt rád chodil. A pokud jsou nějaký lidi z Brna, komu je 18+ a chtěl by jakože chodit hrát fotbal, tak mi napište na Instagram a já budu 100% jenom rád, protože my jsme se domluvali a já nejradši bych chtěl najít nějakou partu, která fakt chodí třeba dvakrát do týdne. Jo. A já bych okamžitě bych chodil hned fakt. Jenom ten největší problém je právě takhle se s těma jako lidma domluvit, protože oni chtějí, ale potom z těch 10 najednou 3 nemůžou a už v 7 hrát nemůžeš, to už je blbost. Jo. Takže... Ideálně to je prostě, tak jako to má, jako zase pravím moje otce, že prostě oni mají dohodnutou, najmä tomu halu, každou sobotu o 6 no, a prostě lidé tam chodí, alebo vedí, že tam vtedy oni hrají a prostě mají to tak zaužívané, že sobota yes. Tak jo, a to je super, něco takového by bylo super. Ale ono to často spíš skončí tak, že já si jdu třeba kopat jenom na hřiště.
Takže, takže právě tu fyzičku jakoby mám tragickou na fotbal, ale na to kopání se jako věřím docela jako dost. No. Tam, tam to docela i trefím. A byl jsem i teďka si kopat nedávno s golmanem Olomouce, co chytá za 19 v Olomouci. A myslím si, že jako docela jako dost v pohodě. No. Takže, a to vlastně i bude vidět asi na těch jako challengech, že já teďka budu chodit i na to hřiště víc, protože chci točit právě nějaký ty challenge, jakoby přímáky a tak dále. Takže, takže těch věcí jakoby asi, hele, já určitě nejsem pro, když Vilko bude v Brně, když přijede, proč ne, jakože bylo by to asi i zajímavý takhle pro lidi z těch podcastů. My se rádi popichujeme, takže takže by to bylo asi fajn. Máš dobrou levačku? Ty vole, dobrou bych si nedovolil říct, ale umím do toho kopnout levou. Tak dáme challenge levačkou. Máš hodně dobrou levou? Tak já už poprvé někdy kopem do lopty, tak stávám se levou nohou. Tak kopeš spíš levou než pravou? Ty vole, no tak to já vůbec, to já jakože hlavně ale jsem pravou. Ale jsem pravák. Ale jo, nějakou jsem jeden čas prostě nějak začal kopat levou a mi to vůbec nějako nepríde neprirodzené, že kopem do lopty ľavou. Vieš, keď píšeš ľavou rukou, príde ti to neprirodzené. Nevieš, keď ani pero proste. Nevieš, jak to máš nastaviť tú ruku. Ale ja som nejako začal kopať do lopty ľavou nohou a príde mi to úplne akože prirodzené, že proste kopem ľavou. Teda tak to by mě jako taky zajímalo, no. Hele, uvidíme klidně, jakože když Vilko bude v Brně, proč ne, já jsem tomu určitě otevřený, byla by to sranda. Takže proč ne? Dokdy máte v plánu dělat podcasty, můžeme se těšit na vás, jak budete v 50. vzpomínat na to, jak jste vyrůstali s Gixem, s Kostem a Ronaldem. Já nevím, co přinese život. Přesně Gixa tak. Jako... Vzpomínat budem určitě. To stopro. Ale komu budem vzpomínat, to nevím. Jo, jakoby... Teoreticky, jakoby proč jako ne, že jo, jako... Hele, já to říkám tak, že dokud nás ty podcasty budou bavit, tak je dělat budem. V momentě, kdy to jednoho přestane bavit, tak to jako dělat nebudem, že jo, ale... Já třeba si momentálně neumím představit, že bych ty podcasty nedělal vůbec, jako. Asi absolutně tak. Ne, absolutně si to nedovedu představit, mě to jen to extrémně baví. A to je fakt jako jak povídání s kámošem, úplně. Takže já si nedovedu představit, že bych to momentálně nedělal. Hele, jediný, co by mě mohlo donutit to nedělat, by bylo totální pracovní vytížení, že bych to fakt nestíhal. A i tak bych si tu hodinu, minimálně na jeden podcast týdně bych si tu hodinu našel, i kdybych měl totálně prostě všechno jako rozbitý. Že bych prostě pracoval každý den, víš, od 8, já nevím, do 6. Tak i tak večer máš ten prostě tak čas. Tak máš ten čas. Jo, takže já si stejně nedovedu představit, že by se to jako nedělalo. Nevím, momentálně se fakt. Já jsem vezem teraz tu situaci, kterou mám teraz cez leto, chodím pracovat do restaurácie čašníka, mám dlhý krátký týden, to znamená, že teraz mám vlastně dlhý, mám středu, čtvrtok volno, s tím, že vlastně středu, čtvrtok natáčame a aj keď mám někdy dlhý, tak rozkecáno prostě dáváme v sobotu ráno. Jo. Prostě ten čas si stále, alebo v nedělu ráno to nahráme prostě. Nejako to stále si vie človek pre mňa prispôsobiť a to je mimochodom taká vec, ktorú som si všimol v poslednej dobe všeobecne na ľuďoch, že proste bol som párkrát von s niekým a tak, pýtam sa, že čo robili a tak, blá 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 blá. Že nič a tak, že my toľko nerobíme, akože my nemáme také zaujímavé ako ty, že natáčaš a blá blá blá. A potom sa niekoho pýtaš, či ide s tebou ešte raz von alebo niečo, alebo tam či ideme a povie, že nemá čas. Takže na jednej strane, keď niekto povie, si to všimni, že nikdy nič nerobí. A potom ti pově, že nikdy nemá čas. Jo, protože spousta lidí prostě leží doma a nic nedělají. Koukej na televizi, that's it, a na YouTube. To je jakoby drtivá většina jakože lidí, no. Takže... Že čas má každý, no. Tak absolutně každý má čas. Absolutně každý jeden. Kdo kouká na ten podcast a myslí si, že nemá čas, tak ho má. A má ho spoustu. Jo. Stejně jak já ho mám spoustu a to natáčím ty vole na 4 YouTube, kurva. A stejně mám dostatek času na svůj volný čas a měl bych ho i víc, kdyby chtěl. Jo. Že absolutně v pohodě. Jako. Ale radši jenom si 2 hodiny na věc. No jasně, jo. Víš, jakože to je... A nejenom, ale to jsou ty seriály a podobné hovna, víš? Že na toto lidi koukají a pak není čas, jakože spíčovina, je spoustu moc času, hrozně moc. Jo. Je to jenom s tom uspůsobit. A je to o tom, komu ten čas dáš. Já moc lidem čas nedávám, protože si jakože vážím svého času a chci právě díky tomu pak můžu dělat navíc věcí. A dávám ho jenom prostě pár blízkým lidem. Ale decit, jakože toho času jinak je spoustu. A tak asi no.
Můžu se zeptat, jaké máte koníčky mimo fotbal? Můžeš. Můžeš se určitě zeptat. Další otázka. Zeptat se můžeš, Tézu. No, takhle, hele, mě co, pokud se ptáš na sporty, tak mě hrozně baví tenis, normální a i stolní tenis. Ve stolním tenisu vyzývám všechny mistry světa i Evropy. Kdo by si chtěl proti mě zahrát stolní tenis, tak fakt jakože, a někdo, kdo ho fakt jako hodně dobře umí, tak bych si ho rád zahrál, protože já s kým jsem hrál tady na baráku, jsme tady od září vlastně, to za chvíli bude rok, tak mě jako nikdo jakože pořádně neporazil v pinchesu, ve stolním tenise, ping-pong, kdo neví. Takže stolní tenis, to je fakt něco, co já jsem to drtil každý den, když jsem chodil na základku a na střední. Nebo hlavně na základce, každý den na fotbale, po tréninku jsme to hráli, na soustředění, po nocích jsme hráli ping-pong, takže ten fakt, jakože je pravda, že já jsem ho od 16 do minulého roku nehrál vůbec, ani jsem do toho neping, ale zahráli jsme si 2-3 hoďky a teď už to zase pinka McPan. takže jako ping-pong mě fakt jako baví a to jako ne, jako skoro bych řekl, že nevěřím tomu, že by mě porazil někdo, kdo ho teďka aktivně nehraje. Takže výzva pro ty, co si myslíte, že jste fakt jako extrémně dobrý v pingpongu, tak můžem zahrát. Máme tady dokonce doma stůl na baráku, takže jsem ready, jsem otevřený a rád vyhrávám, takže můžem si zahrát. Někdy přijdem s kamarátom do Brna a on tě vyklepe. On hraje? Myslím, že už skončil. Ale hrál jako hrál jo. Profesionálně. Tyva, tak to by mě asi porazil, ako, to jo. Ako nehral prvú ligu a tak, hral nejakú, akože na Slovensku, tam tretiu myslím, alebo akú. Mm-hmm. Ale ako proste tie ťahy, keď bol som na neho pozerať a sledoval som ho. A proste to nie je taký ping-pong, keď ja som si s kamarátom pinkal, vieš, akože už sem tam niečo, ale proste to bolo vidno, že on proste už tam, on ti nepotrebuje proste nejakú vysokú loptičku, aby k tomu zašupoval, vieš. To už bolo také fakt vidno, že... Jo. Že OK, že hral iba nejakú tretiu alebo koľku, štvrtú, či, ale už to bolo vidno, že to je proste hráč, ktorý nehraje rekreačne, že proste si pinkáme a sem tam nejaká dlhšia výmena alebo zrýchlená, ale proste už bolo vidno, že proste to podanie, vieš, ako už tam dal takú točenú, keď tam pustil, ty vole, keby som, keď mi dáš takú točenú loptičku, tak to neodbijam, ty vole, absolútne. Vieš, a proste, akože malý odraz, malá loptička, on v piči zašupoval tam, hovorím ti, jebe, jak to si tak zašupoval? Hej. Kámo, tak toho vem, prosím, do Brna. Hrozně moc rád bych si s ním, hrozně rád bych si s ním zahrál. Protože mě samotného to zajímá, jak na tom jsem s ním, víš? Že já jsem tady hrál právě jenom s lidma, co to hrál jenom rekreačně a ty všechny porážím. Mm. Ale bych si fakt mega chtěl zahrát s někým, kdo to umí. A je možný, že by mě totálně rozbil, že jo? To je jako možný, ale úplně v pohodě. On mi rozprával, že často mají taky lidi někdy je trošku výhodu, aspoň nějaký první zápas, alebo kedy, že prostě on je naučený, že prostě hraje proti nějakým lidem, co to vědí hrát. A ty mají prostě nějakou taktiku. Alebo nejaký štýl, vieš, a to hrajú. A že potom, keď príde niekto, čo proste hraje úplne atypicky, vieš, to môže byť niekedy výhoda. Hele, ja hru ako totálne obranářský styl, že... No, ja, a on je práve taký, že on strašne bije z každej loptičky. No, aj kámo, a to by mne hrozne, to je pro mňa úplne nejvíc top, pretože práve ty to, co som měl úplne, to ja som říkal, my kdyby sme natáčili niektoré, co proti mne hrá kámoš, on hrá teda ako profesionálny volejbal, ale umíl jako mega dobře taky pinches, tak s ním, když jsme hráli, tak on naopak zase útočil a on furt smečoval. A kámo, některé věci, co jsme vybírali, že to bylo jenom tak, tš, takhle jenom reflex, víš, že ani jsem nevěděl jak, jenom jsem tam takhle dal tu pálku a ono to trefilo a spadlo to zpátky jako na stůl. Takže, ty, hej kámo, no tak to 100% ho vem a fakt mega rád bych si s ním jakože zahrál a mě by to hrozně zajímalo. On je zpátky taky, že strašně, když jsem sledoval, on prostě každou loptičku, on byl prostě ofenzivní prostě. Tak to je super, tak to by mě ještě víc bavilo, protože mě hrozně baví vybírat tyhle věci, víš? Že já moc nesmečuju, nebo jako umím to, ale... Ale jsi taky nízky zasmečuješ? Hele, jako dokážu to tam trefit, no. Ale ne vždycky, je to takový, že, nevím, z pěti trefím třeba tři. Mm. A to už je takový, že jako z těch, nemyslím z těch jako vysokých, tak to jako trefíš, jo. No, ale z těch jako trafíš, nízkých... Ale z těch taky spodních, víš? No, ale i z těch spodních jako dokážu to tam jako zasmečovat, ale... Ale vím, že já když bráním, tak já skoro nikdy nekazím. Že já to jako fakt úplně minimálně kazím, jako sám od sebe. Víš, že to už někdo musí dát fakt dobrou smeč, abych zkazil, že já skoro vůbec nekazím a já vyhrávám tak, že ten druhý to vždycky zkazí. Že já to jenom vracím, ale prostě ten druhý to potom zkazí, že pak už víš, už nevydrží a buď dá smeč, anebo to trefí do síťky nebo něco takového, víš. Mm.
Takže tak. No tak ho vem. Příští týden přijďte. Jo, určitě. Ok, no. A co ty a tvoje mimo fotbalové koníčky? Momentálně to mám tak, že prostě mám letný režim a momentálně je to iba o futbale. S tým, že čo týka nejakých koníčkov, tak čo si rád opäť ako rozprávam pustím na YouTube, je proste nejaká história. Nedávno som pozeral o Gabčíkovi dokument. Neviem, či vieš, to je Gabčík, keď sa o to nezaujímaš. Mm-mm. No a... A slyšel som to meno, ale... No proste on sa podielal na atentáte na Heidricha. Mm-hmm, Heidrich bol... Tak to znám, no to znám. Tretí najvyšší v nemeckej ríši za Hitlera. Jako to, ten příběh znám, jenom nevěděl jsem, že se ten týpek jmenuje Gabčík. Jo. Ich tam bylo viacej, ale to je také jméno, co si pamätám. Jinak na jména, na roky těž nemám nějakou dobrou paměť. No a to jsem sledoval. To je tak, jakože se zaujímám o to. Potom klasika škola, čo mám, strojarina, to ma baví. A potom ještě, čo tak si rád pozerám poslednú dobu, je prostě také veci o, jak se to volá, že neviem, ak sa volá ten kanál teraz, ale sú to nejaké paradoxy, ťažko vysvetliteľné veci a potom ešte niečo o vesmíre si pozerám. To je také, že zaujímavé, ale ako nejdem do toho nejakú do hĺbky, proste pustím si video a poviem si, čo ti jebe, vieš, akože šupa. Yes, minule yes, bolo, yes, že taký, sa to volal nejako Fermiho, paradox, alebo ako, že proste on tam nejako rátali, že koľko na svete, no vo vesmíre môže byť takých istých civilizácií, ako sme my, ale že proste vidie ti strašne veľké brutálne číslo. A potom bola otázka, že keď ich je toľko, proste milióny ako my, že kde vlastne sú, že kde sú všetci, že prečo tu nie sú, prečo sme ich nikdy nevideli a tak a úplne ti z toho odjebe mozog, kámo. Aha, okej. Že takéto všelijaké srandy si sledujem. A potom klasika UFCčko, to je proste tým žijem. To si sledujem, a keď teraz cez tú koronu som všetky tie turnaje nepozeral, pretože jednak práca, musíš stávať ráno o druhej, že by si to videl, potom si rozjebaný. Ale napríklad teraz sobotu, veľký turnaj UFC 251, proste vstanem o druhej a budem to sledovať do 7 rána, lebo proste UFCčko je život. Okej. A ja jenom som ešte vlastne k tým aktivitám, tak ne teda UFCčko, ale Octagon docela jako sleduju. Ale ne, teďka ten underground jsem jako nekoukal. To ani já, to jsem ani neštudoval, popravdě. Ale ty velký jakoby Octagon turné, tak to koukám, že MMA mě jako taky baví. U UFCčko si tolik nejedu, ale to je jenom, když je tam Conor, tak to se jako podívám. Ale jinak jako Octagon jako sleduju docela dost a prakticky jako hlavně na Instagramu. Já je odebírám jakoby na Instagramu, takže tam tak čekuju, takže vím, když je nějaký jako větší turnej, tak to už se na to podívám, protože ono tě to celou dobu tak jako hezky připravuje. Že potom to chceš i vidět, jak to dopadlo a chceš to vidět live a tak. Takže to koukám jako na Octagon, jo. A potom, jak se bavil... Já jsem zlepšil Octagon, popravdě, ale ten underground jsem těž nesledoval. A potom, co jsi říkal o těch jakoby, věcech, co jsi koukal jako na YouTube videa, tak já si jakoby dost čtu, ale ne konkrétně jako o těchto věcech, ale spíš nějaký jako psychologický věci. Takže já si jako hodně čtu. Je to hodně o poznání jakoby z tebe samotného. A to je takový, že já se snažím číst neříkám, že čtu úplně každý den, ale můžu říct, že čtu minimálně 5x týdně, půl hodiny, jakože. Pětkrát týdně. A snažím se jakoby každý den, ale úplně každý den to nevíde, protože někdy třeba streamujem večer, jdu hned spát, nebo hraje se fotbal, jdu hned spát, musím něco dostříhat, jdu pak spát, ale snažím se v průměru, je to tak nějak pětkrát za týden, že si čtu půl hoďky a mám jakoby jako kotel knížek prostě, no. Takže já to mám tak jako na období, že já třeba 2 měsíce jsem nečetl, a teďka jsem zase začal a zase třeba půl roku budu číst pravidelně a potom zase budu mít měsíc, třeba nebudu číst nic nebo tak. Takže to je takové, a to můžu i každému doporučit, hrozně vás to vyklidní. Já jsem dřív byl mnohem takový jako neklidnej nebo míň vyrovnaný a tak, a teď prostě jakože fakt minimum věcí.
už nějako dokáže rozvíjet, takže to určitě doporučuji pro nějaký jako klid, klid a tak, takže to je určitě hodně fajn. A ono vám to i pomůže, tyjo, tak jako, ono to tam třeba mluví v těch knížkách úplně o někom jiným, ale vy si to dokážete ty věci převést na sebe a zjistíte, jak vám by to mohlo, jak vám by to jakoby mohlo pomoct a tak dále, takže... Takže tohle, tohle je za mě super, jednak vás to vyklidní, nepřemýšlíte nad ničím jiným a zároveň vám to trošku urovná, jaký třeba chcete být člověk, což je asi jedna z věcí, která se tam jako změnila nejvíc, no. Takže tak, pojď další. Mě by zaujímal váš názor na studium odbor športový management. Budoucí rok maturujem a chcel by som sa uberať týmto smerom. Uha. Neviem, čo to je, vážne. Ako, ja som taký, že škola je môj život, ale absolútne neviem, čo to obnáša, čo to je. Ja fakt neviem. Ja som tam dal teda primárne kvôli tobie, práve kvôli škole a tak. Ale... Hele, za mňa, ja taky, ja som to nestudoval, takže ja vlastne neviem, ako, jaký to primárne je. Ale sportovní management může být jako zajímavý. Takže tak, taky, já jsem to jsem dával teda upřímně kvůli Vilkovi, protože jsem právě myslel, že to, že víš co ty a škola, ale... Ale je to něco ve sportu, takže pokud to je něco ve sportu, tak určitě to může být fajn. Otázka to potom... Hele víš co, já na škole mám takový názor, že já jsem se tam zase tak extra moc věcí jako nenaučil pro život. To, co jsem se naučil ve škole, tak jako kromě čtení a psaní jako nic moc nepoužívám. Víš, takže jsou samozřejmě lidi, který jo, když jdeš na nějakou konkrétně zaměřenou školu, což třeba tohle může být, takže jakoby proč asi ne, může to být dobrý. Pokud takhle, za mě je určitě dobrý, že studuješ sportovní management a chceš dělat sportovní management. To je za mě asi jako klíčový. To je asi to nejdůležitější, že není to tak, že jdeš někam na školu, abys měl školu. Což jakože je případ jako drtivý většiny lidí, no. A protože ve finále neví, takže jdou na střední, neví ani proč, což jsem byl i já, jsem taky šel na střední, protože já mám jako střední, mám policajt, hasič, právník, mám obor, že jenom bych si musel udělat nadstavby na tyhle věci, že jenom já jsem maturoval z práva, z kriminalistiky a tak dále, ale absolutně jsem to v životě nepoužil, protože jsem na policajt jít ani nechtěl, že jo. Ale tak v 15 nevíš, co chceš ani dělat. Ale spíš horší je, to ani tak akceptuju tu střední, ale horší je, když někdo jde na střední třeba, teda na vysokou. A jde tam jenom kvůli tomu, aby byl na výšce, víš, jakože že nejde kvůli nějakému oboru, kde by chtěl být. To je za mě potom už problém, no. Jo. Ale tohle je fajn, studuješ sportovní management, chceš dělat sportovní management, to je fajn za mě. Vaše nejoblíbenější jídlo? A co je tvoje nejoblíbenější jídlo? Nevím, já to právě rozmýšlím. Jo, já mám asi ten, já mám burger určitě, ty vole. Jo, burger a ty tlustý hranolky. Aha, tak je tak určitě ne, tak je něco. To já opět miluju prostě jakože burger, no. Burger a nesnáším ty vole, včera zrovna jsem si dával burger a poslali mi k tomu ty vole ty úzký hranolky, ne, takové ty teskové. Že úplně, že to si můžeš udělat, ty já říkám kurva. A ty, jakože ty, když máš fakt kvalitní burger a k tomu ty tlustý hranolky, tak to je za mě... To je za mě jakoby fajn, ale snažím se to jíst jako málo, nejím to jednou za dva týdny, maximálně jednou za týden, no. Takže, a to ani každý týden určitě nemám jako burger. A jednou za dva týdny si ho dám tak, no. Ale chtěl bych častějc. Akorát pak Pupkins dělá problémy, takže musím jíst nějak normálně, no. Já nevím, já rozmýšlám stále. Tak co si děláš nejčastěji? Ako v robote, tak ja vieš, ja mám momentálne tak 5 krát do týždňa reštauračnú stravu, vieš, tak rozmýšľam. Okay. Čo mám tak rád v robote? Neviem, asi nepoviem nič z roboty, kde proste žeriem ako prasa, proste to je neskutočné. Ale poviem rýžové rezance s kuracím mesom, proste to je tlak. Okay. Proste v Košiciach celý život proste sme chodili, hlavne teda pondelky a stredy, ešte aj ja, proste rýžové rezance, celý týždeň proste, to je šupa. Asi to. Okej. Jak dlouho práža
Jak dlouho Prážu chceš ještě bydlet s Betou? Potom ta druhá, a druhá půlka otázky je na Vilka. Vilko, tvůj největší fotbalový zážitek? I mimo fotbal, tomu nechápem, jakože. No, to už jsem tam nečet, protože to nedávalo smysl. I jaký byl tvůj největší zážitek z fotbalovej, no ale nesmím, no to je jedno. No, hele, jak dlouho chci bydlet ještě s Betou? Hele, uvidíme, jakoby... ono ve finále to ani nikdo z nás neví, protože... Já si myslím... Takhle, do konce roku 100%, do konce roku je to jakože určitě, teďka budeme akorát prodlužovat smlouvu a do konce roku je to úplně jakože 100%. Co se bude dít potom... Tak to nevím, protože já mám trošku v hlavě, si hraju právě s tím, že bych od nový sezóny bych fakt jako rád byl v té televizi a rád bych, neříkám, že přímo pracoval v klubu, ale možná nějakým způsobem pomáhal možná nějakým těm klubům s těma sociálníma sítěma nebo něco podobného. Možná si zkusil nějaký fotbalový kemp letní nebo něco takového. A to už jsou věci, na které musím být v Praze. Takže já z dlouhodobého hlediska se budu chtít vrátit do Prahy. Ale můj plán je takovej, že pravděpodobně asi do léta, v tom ideálním případě. V ideálním případě asi do léta. Bavíme se o roku 2021. Yes, 21. Asi jako do léta, no. Buď léto 21 nebo léto 22 bych se chtěl vrátit zpátky do Prahy. Což ale neznamená, že s Betou bychom přestali natáčet. My bychom natáčeli furt, jenom já bych prostě jednou měsíčně na 3 dny dojel do Brna a 3 dny, my pak 3 dny v kuse jako točíme. My to máme tak, že za 3 dny natočíme 8 videí a 8 videí vychází měsíc, protože dáme 2 videa týdně. Takže za 3 dny, ale fakt natáčíme od rána od 8 do 10 do večera, úplně celý den. Takže asi jako tak, no. Pravděpodobně, jako úplně ještě není to tak, že bychom spolu jako neměli bydlet a ono je taky možný, že se všichni přesuneme jako do té Prahy a zůstaneme tam zase spolu, nebo minimálně, hele takhle, i když se jako odstěhujeme, tak stejně budeme bydlet někde poblíž, jako minimálně sebe, takže asi tak. Vilko? Ten tvoj nejoblíbenější futbalový i mimo futbalový zážitek? No. Futbalový prvýkrát na Old Trafford, to si prostě člověk zapamätá. A mimo futbalový, já nevím. Mám taký moment, na který rád spomínam. Boli jsme na Islande s kamarátmi posledný alebo predposledný deň. A boli jsme na takých skalách prostě. Úplně pri oceáne, prostě šupy to tam dávalo pred nami tesne. A prostě my jsme tam sadli a to bolo také, že máme tam ísť, že je tam nejaká skala. No tak poďme. Tak sme tam išli, sadli sme si tam a bolo tam tak pekne a taký kľud, že proste my sme reálne hodinu a pol sedeli proste tak každý na nejakej tej svojej skale alebo tak a proste hodinu a pol bol každý ticho. My sme sa vôbec medzi sebou nerozprávali, proste myšlienkové pochody mal každý o svojom živote a tak. A nehovorím, že je to taký, že úplne najlepší zážitok alebo čo, pretože ja som tedy popravde bol úplne že v piči so životom. Ale bolo také niečo, na čo tak rád spomínam, že ty vole, pamätáte, ako my tam sedeli a proste hodinu a pol vážne, proste veľká partia ľudí, každý sedel úplne ticho, chill, len ten oceán tam drbal a to bolo také, že wow, že super. Ale neviem, že to je úplne, ale to je také, na čo rád spomínam a čo mi tak napadne. Každopádne môj najlepší zážitok, to je ťažko vybrať iba jeden nejaký, vieš. Futbalový vyberiem Old Trafford, ale mimo futbalový neviem, ale na ten moment, tak na tom Islande rád spomínam, to bolo také, že popiči, proste taká úplná vymytie mozgu. OK. Môžeš dál. Či byl nápad udelať tento channel? Mimochodom máte fakt skvelé podcasty. Ďakujeme. Ďakujeme. No a založil to vlastne Práža. Asi stručná, rýchla odpoveď. No, asi jo. Jo, v jednoduchosti jo. Půl roku som natáčel sám, pak začal natáčať Vilko, pak se připojilo dalších asi 6 lidí a nakonec sme skončili ja s Vilkem. Ešte ostatní začali skôr asi ako ja. A jo, to je pravda, někdo ještě tam byli lidi, hele, začal jsem s tím já, půl roku asi jsem točil sám, potom právě začali se přidávat nějaký lidi, pak se přidal i Vilko, s tím, že nikdo jiný vlastně nevydržel a plán byl takový, že nás mělo být od začátku 7, každý měl točit jedno video týdně a nakonec jsme skončili s Vilkem, protože nám to vyhovovalo takhle jako nejvíc a ty lidi postupně vlastně sami odpadávali, takže asi tak a nakonec jsme skončili s Vilkem.
A... Ale akože treba dodať, že my sme vlastne s Prážom už pred tým natáčaním akože spolu niečo mali, akurát Práža natáčal na YouTube a ja som nechcel. No takhle, my sme spolu už dělali dávno předtím. Jakože. Jo, ako, že len, ale tak, psali sme. Tak, že ja som Prážovi napísal, že chcem aj ja natáčať a potom som ostal, yes, ale že my sme spolu ako boli, akurát Práža ma tam veľmi nevedel dokúpať. No, takhle, my jsme začali spolu už tu facebookovou stránku Fotbal Netradičné a to je, ne, to je fakt třeba, to je hrozně dlouho, já nevím, to, potřeba, to je i víc, kámo, než pět Není let. Není to pět, pět rokov to je. Fakt? Mhm. Okej. Okay. Někdy, možno v tomto, ne, už v tomto období to bežalo, ale dajme tomu někdy v apríli alebo v máji, před pětimi rokmi, doteraz jsem to pamätám, protože já jsem maturoval, po maturitě jsem utekal do Holandska, a pamätám si do dnešného dňa, že ešte som sem tam niečo z Holandska akože postoval, ale tam to bolo brutálne komplikované, pretože internet bol taký asi ako máš ty v Brne, možno ešte horší. A okay. Absolútne tam niekedy kámo, ani, to bolo dřív, ty vole. Nebolo to dřív. Kámo, podľa mňa, jo, podľa mňa... 2015. Ja myslím, že to bolo 2014. Nebolo to 2014, 2015. Pretože podľa mňa už sme spolu chvíľku ďali a pak si ho do toho Holandska až. No chvíľku, ale to sú možno 3 mesiace alebo koľko proste. No okej, okej, okej. Maximálne marec 2015, poviem to tak. Február. Ne, ja nevím, ako mesiac nevím, leden. Ale ako tak nejak, akože no, plus akože minus, no. Plus minus, jo. Takže a my sme vlastne spolu dělali i ten časopis vznikl dřív jak videa, nebo až po videích, jak to bylo vůbec, tyvo? Nevím ani. Asi nejako súčasný časopis ešte išiel. Začali videa a potom sa od toho nejako opustilo. Asi tak nejako asi to tak prešlo z toho časopisu na tie videa. Asi jo. Tak nejak. Takže v jednoduchosti tak. Môžeš. Na ktorej fakulte Vilko študoval, keďže tiež chodím do Košíc do školy na Tuke, tak zo zaujímavosti sa pýtam. Na Strojníckej. Internát Božiny Nemcovej, izba 134, kde po schode, tam bývam, kľudne klopaj, ale už tam nebudem bývať, takže nedoklopeš sa. Okej. Okay. Myslel som, že tam ešte budem, ale potom mi napadlo, že tam nebudem už, tak hovorím, tak neklopaj, no. Okej, okay, hrali ste napríklad povídej. Napríklad prišli raz chlapci, máme takú, vieš, taká skupina, že, kde bol celý ten internát, nie? Vieš, a také proste potreboval si, neviem, niečo, tak si tam napísal, tam ti ľudia písali, že pritám a tam, my sme taký malý internát, čiže taká komunita, že proste poznáš tých ľudí. No. A ja som teraz prišiel po lete prvý deň do školy v 5. ročníku, idem do izby, ty vole, môj spolubývajúci, ty vole, on tam žil celé leto, ale on tam podľa mňa neurobil nič na tej izbe, proste bordel, neskutočné, vieš. Okay. Nevyhádzané veci, hovorím, ty piča, to musím celé popratať. Začal som upratovať izbu, ty vole. Na izbe, 3 mikrovlnky, 3 rýchlovárne kanvice, vieš, 3 chladničky. Ježiši. To musí ísť von všetko. Tak som napísal som do tej skupiny, že darujem mikrovlnku, rýchlovárnu kanvicu a neviem čo všetko. Raz prišli chlapci, fľaška v ruke. No, že máme, chceme tú rýchlovárnu kanvicu. No, že berte. Počuj, ty si Vilko, hej, že ne, nazdar, vieš. A tak, no. Čiže takéto srandy všelijaké boli, no. Okej. Tak to je příjemný, ne? A teraz proste budem ešte učiť. Čiže ak ste na Strojníckej fakulte, tak je veľká šanca, že vás budem učiť. Počkej, ty budeš ťa učiteľa? Ja mám tam také, že študujem aj ďalej, proste normálne ďalej, robím si titul. Ale v rámci akože náplne musím už aj niečo odučiť, nejakú jednu hodinu do týždňa, alebo tak. Aha. Čiže možno dostanem jednu triedu, ale akože ja som študent. Ale už tam máme nejakú takú povinnosť, že musíme aj odučiť, čiže je tam šance, že budeme aj niekoho učiť. OK. Ty vole, tak to je ústý. Ja som taký učil by the way angličtinu. Ja si to pamätám. Doteraz nechápem, ako si mohol učiť angličtinu. Ale... ja to mám sakr, no. Ty, ja na to rád spomínam, ty vole, hrozne rád. Ja sa na to tiež teším, vieš, lebo to je sranda, no. A dúfam, kámo, je to skvělý. Dúfam, že ani to nebude poznať z futbalu, popravde. Aha, hele, já jsem, pro mě to právě bylo super, že mě znali skrz to, že to byla sportovní třída, my jsme se tam mohli bavit o fotbale, že jo, jenom anglicky. Aha, tak to je fajn. Takže to bylo jako skvělý, no. A já na to hrozně rád vzpomínám a doteďka mi ještě píšou nějaké děcka, které jsou, nebo děcka, oni nejsou o tolik mladší jak já, prostě víš co, mě tehdy bylo 22, 23 mi bylo,
já nevím, 23 mi asi bylo, je to 2 roky zpátky, no 23 mi bylo a učil jsem děcka, kterým bylo 16, 17, 18 jsem učil. Prvák, druhák, ale některým, no to je, druháku asi není 18. Tak 16, 17. Prostě prvák, druhák jsem učil, no, na střední, jakože. A to bylo fajn, já na to, jakože, takhle, první měsíc mě to hrozně bavilo, druhý už mi vadilo, že tam chodím. Ale já jsem taky učil, že jo, 3 dny v týdnu, prostě to bylo fakt dost, ale jakože celý den, víš co. Aha, tak to je super, to je vela. No, já 3 dny v týdnu, ale měl jsem 4 nebo 5 tříd jsem učil, no. Takže... To bych som zase nechcel asi. No, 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 jakože bylo, nebo i víc, možná víc jak 5 tříd. No to je jedno, nevím kolik tříd už, ale jakože 3 dny v týdnu a fakt jako dost. A bylo, mě to bavilo, jakože, jak samozřejmě s jakou třídou a tak, ale bylo to tak nějak docela fajn, no. Takže já jsem zvědavý právě, co na to řekneš, až budeš učit. A jo, není to jako úplně prdel, no právě. Není, no. Doufám, že mě nebudu poznat z futbalu, to nechce. Okej. Okay. Hráli jste někdy za fotbalový klub? Jo, keď jsme hráli. Taky, já jsem hrál v Mostě do 16 asi. No, do 16. Já jsem hrál za Most. A chodil jsem mi podávat míče, vy co, ještě si nějaký pamětníci, kdo tu má, že Most, když hrál ligu, tak já jsem podával míče na každém druhém zápase, když hrál Most první ligu ještě. To je hrozně dlouho, já nevím, jak je to dlouho, ale extrémně dlouho. To je... Kámo, to může být i 15 let, reálně. No, když mám 25, tak je to dost reálné. To je dost reálný, no. Tak nějak, já nevím přesně, kdy to bylo, ale bylo mi někde to období 10 až 14, nebo 9 až 14, někdy v tom období jsem hrál Most první ligu, no. Takže to bylo hustý, no, to bylo dobrý. A ty jsi hrál za nějaký fotbalový klub? Nebo tudy jsem vlastně vyrastal do nějakých 14, 15, do Žiakov. Mm-hmm. A co to bylo? Levoča, prostě tudy žijem yes. Doteraz. Yes. Tak jestli máme nějaký fotbalisty z Mostu nebo z Levoči, tak pozdravujem. Jdete v našich šlépějích. A plánujete spolupráci s velkými firmami? Velko plánujem? Neplánujem, ale přijdu. Když se osvobodím, tak plánujem. A no, jakože tak to ono na ty podcasty je to složitý s někým se domluvit nějakou větší spolupráci. Pro mě samozřejmě na osobách je to mnohem jednodušší. Je jednak fotbalový klub velká tam... firma? Asi je. 100% je no. Velká firma. Tak takže, jo. Takže asi tak. A celkově takové to, že ono je to tady složitý, jako takhle, když chcete spolupracovat s nějakou firmou, fakt musíte mít už nějaký větší jako čísla, no. A v tenhle moment, ale když se, takhle, spíš bych řekl s velkou firmou, asi úplně obecnou ne, ale s fotbalovou jo vlastně a je dost možný, že vlastně takhle, pokud to bude nějaká firma z fotbalového sektoru, tak určitě to dává velký smysl, takže pokud nějaká je a chce se nám ozvat, tak na fotbal netradičně jsme tomu určitě otevřený a proč ne, jako určitě budeme, jenom rádi nám to jenom pomůže, takže určitě jo. Pojď. Znáte se i osobně, nebo se vydáte jenom přes sociální sítě a média? Známe se i osobně. Hmm. Jo. Ale nevydáme se prostě každý týden, však je to nereálné a teraz už duplom v této době, ale jakože však viděli jsme se. No jasné, byli jsme spolu na fotbale, že jo. Byli na jsme, Chelsea, byl... na Juve jsme byli. Ty jsi byl v Praze, že jo? V Praze jsem byl asi 3x. No, no, no. Viděli jsme se, jakoby to, jakoby... Párkrát jsme se viděli. No. Povídej. Pamětám si, že byl jsem na UFCčku u těba, potom jsme byli spolu na futbal, jsem byl u těba. V Prahe jsem spal asi 4x v tom dome. Jo. Asi 4 a v Brně jsem nespal, ale byl jsem tam raz alebo 2x. Raz, když jsme šli na... Ty vole! To si pamatuju, jak jste vlastně spali v Praze, kámo, jak jste tam došel s tím kámošem ještě. No. Jak jste pili, ne? Kámo. Já jsem nikoho neviděl víc vypít toho. Jak toho tvého kámoše. To byl úplný jezdec, ty vole. Ty krávo, okej, okay. jo, tak to si pamatuju, no ty vole. Hm? No a v Brně asi raz, alebo 2x jsem byl, raz, když jsme šli na Juve. A raz ještě, keď jsem asi já někde šiel a prespával jsem, asi tak, nevím. Jo. 6x dokopy.
7. Asi jo, asi něco takového. Asi tak. Nepočítám si to doma, no. Taky nedělám si čárky, ale... No a jak to by to vůbec dopadlo s tou výškou? Vzali tě? Samozřejmě. No, tak vidíš, jsem ti to říkal. No, protože jsme se bavili s Vilkem, že když ho nevemu na výšku, takže bychom mohli bydlet někde poblíž. Ale klasicky ho vzali, protože má zase nejlepší známky určitě. Ne, že by to nebo... tak nebylo, ale... Ale je to tak. Takže tak. V jakém městě jste se narodili? Most. Budou samostatné podcasty o velkých přestupech? Už jsou. Už jsou a i budou. Komu fandíte? Pozri na ten dres, čo mám na sebe. 2, 1... Manchester United! Fandíme stejnému týmu, proto nechápu, jak to nikdo nemůže vědět, jakoby. To je jakoby fakt jako nesládám. Pozri na dres a pozri tam. Jones a Fellaini vyvesený, kámo. Jones a Fellaini, ty kámo. Jsou legendy. Ještě si tam chcem zavisit toho. Koho? A já prejedu. Obertana. Obertana. A Pereiru. Abo Bebe by bol dobrý, no aj Bebeho si tam môžem ešte vylepiť. Jo, a ja prej. Nie je zima, ja si jdu prekryť do deky. A zbytek podcastu budu v dece. OK. Jak moc dobře umíte anglicky? Tak jako ptáš se učitele, že jo? Ale ne, hele, gramatiku a psanou formou absolutně, ale absolutně neovládám. Jakože vůbec. Já absolutně, nebo takhle. Abych jako, ne že neumím nic napsat a ne že neumím nic přečíst, ale vůbec si na to jako nevěřím, napsanou, psaný text, vůbec, ani ho napsat, ani ho přečíst, ale tu mluvenou formu rozumím prakticky asi úplně všemu a taky jakože dorozumím se absolutně na všem, tak já jsem taky žil rok a půl na Zélandu, že jo, a tam to není o tom, že se ptáš, kudy máš jít, ale prostě já jsem tam vyloženě žil jako s cizincema. Já jsem po 3 měsících se odpojil od Čechů a žil jsem jenom s cizincema. Takže já jsem rok, více jak rok mluvil jenom anglicky, no. A tam už prostě, víš, tam už nemáš 5minutový konverzace, ale tam se třeba 2-3 hodiny bavíš, víš co, večer při ohni, při moři, řešíš nějaký témata, víš co, životní věci a tak. A když se s někým vydržíš bavit prostě více jak hodinu anglicky, aby to dávalo smysl a není to tak, že každý druhý slovo se tě na něco ptá, jak jsi to myslel, tak to je asi jako fajn. Ale určitě gramaticky ani výslovností, tak to je jako, že nejsem, určitě jako, že na to nejsem jako nějak dobrý. Vůbec bych neřekl, že jsem na to nějak dobrý. Ale dovedu takhle, pokud mě někdo dá kamkoliv, tak se domluvím se absolutně na čemkoliv a jakkoliv dlouho. To je jakože problém není, ale gramaticky určitě by se tam našlo spoustu chyb. Rozumět, jako si povedal ty, a já prostě rozumím skoro všetkému, co lidé rozprávají, horší je to s takovou, ani ne, že nevím anglicky, ale s takovou výrečnosťou, že prostě nějak odvahu najít, že v tu angličtinu aj věš. A to mi dost pomohlo, hlavně poslední rok na škole, kdy jsem prostě na chodbě mal 2 kamarátov z Indie, prostě oni jsou, prostě India, je vlastně jeden ich národný jazyk ako keby anglicky, pretože v Indii máš, oni mi rozprávali nejako 26 alebo koľko jazykov. To znamená, že oni povedali, že oni rozumejú 4-5 tým jazykom tých štátov jednotlivé Indie, ale že proste prídu niekde na juh alebo niekde a oni im absolútne nerozumejú. Čiže potom povedali, že potom je angličtina, ktorú vlastne ovládajú všetci. Čiže oni sú fakt akože veľmi dobrí anglicky, proste ako keby je to ich rodná reč a to mi dosť pomohlo, že som s nimi pravidelne každý deň bol v kontakte, pravidelne sme kecali, to boli proste kámoši. To je no super. A to mi akože tak dosť pomohlo, že začal som rozprávať anglicky. To bolo super. No a čo týka tej gramatiky, tak aj teraz, keď som mal príjmačky do tej školy, tak bolo, že anglický test, hovorím si, fú, tak akože anglicky viem, ale tá gramatika je horšie na tom. Tak som sa na to trochu deň pripravoval, pozrel som si nejaké tie základné gramatiky a takéto veci. Napísal som to na 35 zo 40, na nejakých 87%, alebo koľko som tam mal. To je skvělý. Čiže úplne v pohodičke. Ale vrajím, tá gramatika, ty vole, rozmýšľať, či mám použiť druhý alebo tretí kondicionál, tak ako poďme akože nastrať na to, ty vole. To vôbec, to ja ani neznám. Ja absolútne nevím, jaký čas je ktorej. Ja je umím použiť, ale vôbec nevím, ktorý je ktorej. Ja proste použiju slovíčko, ktorý mi dáva smysl, že tam mám dát. Ale absolútne nevím, jaký to je čas. Vôbec.
Jakože vůbec, protože já když jsem odjel, tak já jsem moc neuměl anglicky, já jsem to fakt naučil tím jenom, že jsem mluvil, já jsem neuměl moc anglicky. Já jsem jenom mluvil a tím jsem se naučil a nějak tak do hlavy mi vlezlo, kdy mám co použít, ale vůbec nevím, jaký to je čas, jak se jmenuje, proč ho tam používám, prostě jenom mi tam sedí. Mm. Tak stačí, že je nějakých 5 časů asi závodou podle mě. Jo, je to tak. Máte holky? Máš holku? A nemám. Nemám přítelkyni. Ok, nemám přítelkyni. Nemám přítelkyni, takže tak, asi. Pro upřesnění. Takže tak. Máme všechno? Nevím, ty jsi to připravoval prvýkrát. Tak máme všechno. Wow. Chceš něco říct? Ne. Nechceš nic říct na závěr, jo, takhle. A škoda. OK, tak se mějte přesně tak, jak chcete. A napište nám do komentářů, pokud byste chtěli víc podobných i nefotbalových podcastů. Třeba jako určitě to nebudeme dělat každý týden, ale třeba jednou za dva, spíš za 3 měsíce jednou. Že bychom to dali třeba 3x, 4x do roka, že bychom to dali něco takového. Tak proč ne, je to taky jako fajn osvěžení. Takže tak. Tak dejte vědět komentářů a mějte se přesně tak, jak chcete. Ahoj.